co Adam má proti tobě špatného? Já nevím, co má proti mě špatného. Já jenom chci, aby toleroval názor ostatních a dělal, nechtěl po nás věci, které on sám dělá špatně. A jediný, co na to můžu říct, tak je můj názor, to je všechno. Víc jako s tím neudělám. Je to o toleranci toho názoru, no. Adame, co dělá Enrique tak špatně a ty to děláš vlastně taky, akorát to vyčítáš jemu? Hele, Enrique je asi spíš trošku s prominutím vztahovačnej. Posledně mi přišlo, že jejich neumění prohrát demotivovalo celý tým, protože když cítíš energii někoho, kdo nemluví, vzteká se, tak pro mě to není správná cesta hry.